Na statku u Matoušů se připravuje na sobotu 17. září pro milovníky dobrého vína vinobraní. Je to opět nová akce, kterou konáme. Loni jsme dělali v létě takovou slavnost růžového vína a teď tedy pokračujeme. Právě nyní startuje období burčáku, takže burčáku milovní Plzeňané se mají opravdu na co těšit. Budou to celkem 5 vinařů prezentovat své výrobky. Dál bude určitě ochutnávky sýrů, budou tu šneci, bude tu něco sladkého, budou tu stejky, takže věřím, že lidé z Plzně, říkám nejenom z jedničky, ale z Plzně, užijí krásnou sobotu 17. září. Vinobraní na dvoře na statku u Matoušů startuje v sobotu v 9 hodin. Předpokládaný konec je v 18 hodin. Pro televizi Plzeňská jednička Marcela Durasová.